nechceme farmit furíky na maso. A nebo chceme. Možná, já chci sníst toho psa. Jako já bych kdykoliv prostě zachránil jakože Cvrčka versus Donalda Trumpa. Ty vole, jestli mi uděláš jako veganský KFCčko, tak já ti normálně vykouřím. Problém je, že hele, co mimo toho, že se jsem schopný jako s tím člověkem potenciálně rozmnožovat, s tou osobou, mu dává tu hodnotu, abys mu nechtěl ubližovat. Ahoj všichni, já jsem Patrik, dneska jsem tady s Willem a budeme debatovat na téma veganství. Já jsem vegan už, bude to tak 4 roky, možná trošku díl, přičemž ještě předtím jsem nejedl maso relativně dlouho a budu teda obhajovat princip veganství, to znamená, že se jako jednotlivec snažím svýma rozhodnutíma v životě jak snižovat utrpení zvířat, pokud si můžu jako vybrat, abych to udělal. Což jako zjednodušená definice, asi budu ještě měnit v průběhu té debaty. Ville, chci si představit? Tak já jsem Will, já tady jsem na to, abych si obhájil, proč vlastně je v pohodě nebýt veganem. Vlastně nemám nic proti vegancem, ale věřím, že by to měla být volba těch lidí a o tom vlastně chci tady jako debatovat, proč je vlastně v pohodě být tím neveganem a prostě jíst to masíčko, no. Dát si občas to KFC. Jo. A tak dále. Mimochodem, ještě rád bych uvedl vlastně ten nějaký účel téhletý debaty. Za mě ten účel té debaty je vlastně pochopit tu druhou stranu spíš. Jo. Je pochopit nějaký tvůj názor, než jako nutně tohleto vyhrát, protože já nevěřím sobě, že bych tě dokázal přesvědčit o tom, jako jíst maso. Jo, s tím já shodnu, pro mě ten účel asi nemůžu říct, že je jako poznat tvůj názor, protože budu hodně překvapený, když budu slyšet argument, co jsem neslyšel. Jasně. Ale je to tak nějak, že Joyce debatování a prostě tohle téma mě baví obecně. Já teda ještě víc upřesním, z jaký pozice veganství budu debatovat, protože dřív jsem hodně to obhajoval z pohledu utilitarismu, takže jako se snažím snižovat nějaké jakože jednotky utrpení. V to už nevěřím relativně dlouho, takže to obhajuju z hlediska konzistence a pak to mám ještě smíchaný jakože s nějakým sentianismem, to je jakože jako nějaký pohled, že věci, co cítí, mají jako nějakou morální hodnotu. Takže jako tyhle ty dvě věci nějakou zkombinovaný zhruba. Tak, takže tak. Ty tady si vypsal hodně pointů, na kterých si soustředit, takže když mě by zajímalo, jakou tam máš třeba jako první věc, nebo to můžeme, jako buď to můžeme mluvit s tím, jaký tam máš pointy ty proti veganství, anebo to můžu jako mluvit prostě, že se zeptám, jakože jaký máš jako argument. Tak, takže já bych první, jako ještě se vrátím k tomu jako trošku z začátku, jo? Určitě. Já bych rád uvedl ještě ten vibe téhletý debaty. Jakože možná v téhletý debatě jako prohraju na plný čáře a jsem s tím naprosto v pohodě, ale udělám si z toho aspoň prdel. Takže jakože občas budou ragebaiti trošku, jo, ale jako s tím počítám. Pohodě. Bude to myslím, že to nebude nic, co jsem neslyšel ještě. Jo, takže uděláme to trošku jako na té přátelštější jako fáze, ne jakože tak jakože my jsme důležitý a bojíme se tady o důležitých věcech. Ano, takže to bude takový. Jo, přesně tak. Dobře, tak jo, tak vykopávej. Takže moje otázka, jako já jsem na tebe, jakoby, proč ty seš veganem? To mě zajímá. Jo, mám to vzít jakože chronologicky, jak to začalo, nebo jaký jsou moje současné důvody? Chronologicky, jak to začalo a potom ty tvoje aktuální důvody. Mě to zajímá vlastně celý ten jako story. Story byla asi taková, že mi bylo 15, 14 a půl, nějaký takovýhle věk. A já jsem se to jakože od malička už jako zajímal dost jako udržitelnost a svět a tak dále, jakože prostě bylo to téma, co mě třeba od 10 let prostě dost jako zajímalo. A narazil jsem na nějaký videa, myslím, že to bylo Kurzgesagt in a Nutshell, shoutout, jestli znáte. A vlastně tam měli, to jsou takový ty animovaný kachny, nevím, jestli to znáš, má to milionový zhlédnutí, dobře, ok. Basically to jako science, různý koncepty a jedno, co řešili, bylo jakože dopad jezení masa na klima. A tam bylo jako, mě překvapilo, jakože extrémní třeba dopady, když jíš hovězí nebo obecně jakýkoliv maso v porovnání s jakýmkoliv jakoukoliv rostlinou, jakýmkoliv jako rostlinným druhem jídla. A vlastně můj táta byl vegan už prostě celý život de facto, z čehož mamka prostě často, ne že by nevařila maso, ale jakože často vařila veganský jídla, takže já jsem věděl, jako, že ty jídla jsou v pohodě a měl jsem tady jako argument, jakože je to fakt blbý pro tu planetu, jako záleží mi na tom, takže jsem si řekl, dobře, jako nemusím to jíst, je to dostalo jako zbytečná věc, která napomáhá tomu problému, proti kterému jsem, o kterém jsem předtím nevěděl, takže to jako bylo vlastně ze dne na den jsem přestal jíst maso. Furt jsem teda jedl vajíčka a sýry, mlíko jsem nikdy nepil. A to se mi vydrželo nějak po půl roku z toho jako etického hlediska.
A potom to bylo, nebo etického, promiň, udržitelného hlediska. A potom jsme byli, potom, nevím, z nějakého důvodu, myslím, že jsme byli v Řecku, měl jsem tam nějaký, jakože, myslím, že jsem jedl jakože až moc vajíček, protože tam jako s nějakými jinými obligacími věcmi nebylo moc jako sehnat, tak jsem to nějak jako vysadil a je to něco jiného, teď se nepamatuju přesně co. Ale myslím, že pak jakože v kontextu na to jsem se pak o veganství zbavil s tátou a ten mi pustil nějaký přednášky od Gary Jurovského, doporučuji, jestli znáte, nebo vyhledat na internetu, jako je to, on jakže měl jakož hodně emocionální speeches, co se veganství týče, americký jako aktivista, takže fakt skvělej. Teď jsme koukali na nějaký jako jeho speeches a jakože dost mě to jakože zaujalo, dost jsem s tím souhlasil a řekl jsem si jakože, hej, má pravdu, jakože doslova to nepotřebuju a jenom je to nějaký další jako harm, nějaký další poškozování, co tím způsobuju. Takže tam to vlastně jako se víc překlenulo do té etické úrovně u mě ten důvod. A vlastně to jako bylo postavený na nějakým jako tomhletom reasoningu v podstatě. Bylo to, já jsem si řekl, dobře, mám tu jako nějaký věci, které si myslím, že jsou špatně, že cítím, jsou špatně. Takže třeba když někdo bude mlátit psa prostě jenom protože se mu to líbí, myslím, že to je špatně. Když někdo bude, já nevím, mlátit manželku nebo bude někoho jako jinak jako fyzicky ubližovat, protože to znásilnění cokoliv, myslím, že tyto věci jsou špatně. A pokud jediný argument, který ten člověk má, je jako chutná mi to, nebo je mi to příjemný a nemá tam jako žádnej jiný, tak pro mě to prostě nebylo zažít, protože v žádných těch jiných příkladech bych to nepoužil. Takže jako z hlediska té konzistence. V té době jsem to bral ještě jakože snižování utrpení, až na to, že jako to je dost utilitaristická myšlenka a nejsem utilitarista už prostě, takže tohle asi nějak jako skipnu ten čas, protože to není důležitý pro tu debatu. Takže s tímhle jsem nějak jako žil, pak jsem nastoupil na školu v Anglii, kde jsem začal sledovat jednu aktivistu, se jmenuje Earthling Ads, taky strašně doporučuji, ten jako méně emotivní, víc racionální a klidnější, absolutně jako favorite můj. A ten vlastně jako mě ještě víc jako přesvědčil o tom, jakože etickým hledisku v rámci nějaký té konzistence a vlastně rozebírali jako takový ty praktické debaty, co lidi mají, jakože co kdyby najednou všichni, co budeme dělat s těma zvířatama a prostě kam dáme ty zvířata, když nebudeme míst a takovýhle jakože věci, co lidi říkají. Takže to je basically nějak jako ten důvod, proč jsem vegan, je to nějaký jakože etický postoj k tomu, že si uvědomuju, že jsou nějaké věci, co děláme zvířatům, který bychom nedělali jako lidem nebo nějakým jiným konkrétním zvířatům. A teďka proč? A je to proto, že mají ty lidi a ty zvířata nějaké vlastnosti, schopnost cítit, prostě prožívat ty emoce. A pokud říkáme, hele, tady je špatně, když někdo trpí, tak já si myslím, že jako je stejná aplikace, jako tady je špatně, když někdo trpí, protože to utrpení jako je, nevím jestli porovnatelný, ale prostě jako furt je způsobovaný, když nemusí být. Takže to je pro mě jako z hlediska té konzistence ten hlavní argument. OK, se rovnou mluvím navazující otázku, skoro to, z tohohle dělám rozhovor, že jo? Jo, klidně. Ale jakože aspoň se rozvím nějaký to jakože tak to je důvody, protože to mě možná zajímá víc. Pak to může zkusit začít atakovat. Jak velkou cítíš nějakou morální povinnost tomu být veganem? Teď velkou. Okay. Asi stejnou, jako cítím jako morální povinnost neznásilňovat lidi. OK. Strašně jako dobře, strašně záleží, protože je to jakože škála. Cítím jako třeba mnohem menší morální povinnost jako nezabít komára, když jako mi saje krev, než prostě jako versus třeba toho znásilnění nebo zabití toho člověka, to je jako bez debaty. Zase na druhou stranu, když prostě jako se koukneš na krávu, prase nebo jakýkoliv jiný zvíře, i vlastně toho psa, protože jsou jako dost na tom podobně. A jako třeba strávíš nějaký čas s těma zvířatama, vnímáš, jaký jsou to jakože bytosti a vlastně, že nejsou ani tolik moc jako rozdílný od nás hlediska z těch jako nějakých základních jako prožitků. Samozřejmě jsou inteligentnější, nemůžou mluvit a tak dál, ale jakože furt je tam jakože někdo za těma jako očima. Vlastně pokud jako mám nějaký, pokud se mě zeptáš, proč si myslím, že je dobrý jako neubližovat jakože někomu, nějaký v živý bytost, tak to nevím, to je nějaký jakože asi jako axiom prostě jako lidský morálky, že nechcem ubližovat jako sami sobě, pokud jsme psychopati. Ale jo, promiň, odpověděl jsem na tu otázku? Já si myslím, že jo.
Já Dobře. jsem slyšel, jestli se posloucháš, takže jako jsem tě nechal mluvit. A jako podle mě jsi mi odpověděl, jako, že má, já jsem pochopil, že ty máš nějakou velkou morální povinnost být veganem, v podstatě jsi mi na to odpověděl, že v podstatě jako, že je to já možná ekvivalentní, jako v podstatě jako neznásledovat lidi, nebo nebližovat lidem. možná to odpovím líp. Nelíbí se mi představa toho, že něčím, co dělám, způsobuju bolest a utrpení, když nemusím vůbec. Jasně. To znamená, že jako pokud někomu jinému si říká, hele, mám tady jakože možnost A, možnost B a možností A způsobem spoustu utrpení a možností B jako způsobem maličko nebo skoro žádný, tak jako kterou si vyberu, tak já si vždycky vyberu jakože tu, kde to snížím, nebo kde nebude žádná, jako když nezabiju tu krávu, tak kráva nebude trpět. Nebo nepřijde o život, na který má právo. Takže tak, dejme tomu. OK, takže jako asi mám ještě další navazující otázku. Když bys porovnal teda zvířecí životy a lidský životy, s tím, že zvíře se nemusíme jako řešit komáry a hmyz a takové věci, jo, ale co má pro tebe větší hodnotu, nebo jako dokážeš to nějakým způsobem jakoby kvantifikovat? No, nedokážu, stejně jako bych to nedokázal, jako, nebo takhle. Dokážu, ale není to objektivní. To znamená, že jako já ti řeknu, pro mě třeba má větší cenu jako život mojí matky než našeho psa, jakože vždycky bych zabil toho psa versus moji mámu, ale to neznamená, že ten pes jako nemá hodnotu. To znamená, že pro mě ta kvantifikace vlastně není moc důležitá, protože to není trolley problém moc mezi tím, jakože hele, zabiju jakože jednu krávu, nebo jednoho člověka, ale je to mezi tím zabiju jednu krávu, nebo jakože utrhnu rajče, jako ad absurdum. Jasně. Takže jako, jak jako z tohohle pohledu to asi neřeším tu hodnotu těch zvířat. Pokud bychom se jako bavili v nějaké jakože fakt extrémních scénářích trolley problems, jakože asi budu víc obhajovat hledisk toho, že jako mi záleží víc na lidských životech. Nevím, jakože na druhou stranu, když si to vezmeš, tak lidi jsou jako dost velký hovada. Jsou zvířata taky, ale. To jo, jenže je rozdíl v tom, že jako jsou třeba vegani takový, že který jakože fakt jako třeba ten Gary Jurovský, ten už to má možná moc až extrémně, že si myslí, že bíložravci speciálně, co jako extrémně dělají jako malý harm jako v životě obecně, tak jsou jako na tom morálně mnohem líp, než prostě jako average člověk, protože člověk tím, co žije, tak jako způsobuje strašný kvanta utrpení, zatímco jako ten bíložravec, co někde jako si pase trávu, tak jako de facto nedělá vůbec nic a prostě si chilluje. Jo, jakože, takže jako můžeš tam udělat takovýhle extrémní argument, to asi jako moc nemám, protože asi nejsem takový pesimista, já si spíš myslím, že pokud lidi dělají něco špatně, což jako spoustu lidí dělá, tak to nebude proto, že jsou jako vyloženě zlí, nevěřím tomu, že většina lidí je zlá, ale protože prostě ty věci neuvědomujou. Nebo si jim to nespojuje, nebo to není prostě dostatečná priorita v jejich životě, protože řeší jako zásadnější problémy. Což jako je validní, není to jako že správný ani hezký, ale prostě that's the life. OK. Takže zatím jedeme přesně po té argumentační linii, co jsem čekal, že vlastně jako, že jedeš jako krásně podle mě šablony. Dobře, to je se dobře nebo špatně, jak uvidíme. Já vlastně taky ne, ale jakože minimálně se dostáváme do zajímavých jakoby bod, protože to je přesně tam, kam tě potřebuji mít, jo. A to je tak teď čekám na nějaký útok. Ne, žádný útok, jakože, jak jsem říkal, účel mýhle debaty není tě nějak jako změnit, protože já si myslím, že seš, já si myslím, že objektivně, když to řekneš, snižování utrpení je prostě dobrá věc, jakože. A já nemůžu argumentovat proti snižování utrpení, já budu argumentovat, že jsi vybral zrovna tuhletu věc, jako to snižování utrpení, jestli mě rozumíš. Jo, jakože proč nemůžu dělat jako nějaké jiné věci? Ne, spíš jakože, jo, kinda jo, ale ne, jakože budu tam jako tak zkus nějak prezentovat svůj case, to mě zajímá. To znamená, že vlastně, ty jsi mi tady říkal, že máme nějakou morální povinnost a že vlastně, jakože jestli jsou, moje otázka byla, jestli jsou zvířata jakoby rovni těm lidem. Jo, já myslím, že to je jakože z mýho pohledu jakože asi nutně ne, strašně záleží, jakože prostě třeba já strašně nemám rád ten druh porovnávání jakože lidi versus zvířata, protože je to strašně jako generalizovaný a strašně si tam ztrácí veškerý detail. Takže jako já bych kdykoliv prostě zachránil jakože cvrčka versus Donalda Trumpa, jakože kdykoliv by jako ten život pro mě měl větší cenu než Donalda Trumpa. A neznamená to, že jako život cvrčka má vždycky větší hodnotu než lidský život.
Počkej, teď jako, ale jako vážně, tohoto bys vážně jako udělal, kdybys jako Když měl byl trolí problém Donald Trump a Cvrček instantně. OK, dobře, to mi přijde jakože i hardcore na mě, jakože, Donald Trump. jasně. Tak dobře, jakože, vyměníte to za Hitlera. když, Dobře, ale to jedno, ježmarja, to je jakože pořád je to lidský život a myslím, že bychom se ho měli vážit, takže a bez ohledu na to, že to je, jestli je to svině nebo ne. Dobře, místo jakože- Cvrčka ti tam dám Křečka. Je to jedno, jestli to bude křečet, nebo jestli to bude Bunabu. To je fakt jedno. Když to bude Bunabu, už by bylo těžké. No, jakože, já nevím, jako záleží, jako když máš jako nějakého fakt jako zhovadilýho člověka, tak jako myslím, že tam dát nějaký druh zvíře, který to vyváží, nebude tak těžký. To je asi nějaká můj postoj a tady si myslím, že se budeme rozcházet nejvíc. A to jsou ty vlastně naše rozdílné hodnoty, což vlastně celý ten case by se dají shrnout, jakože já mám jiné hodnoty než ty, že? No samozřejmě. Takže- Já si to teda určitě nemyslím. Já si myslím, že máme velmi podobné, ale nestejné. Tak mě zajímá, kde dojdeme k tomu rozdílu. Ty jsi, já možná zkusím otázku já. Ty jsi vlastně rozděloval to jako, že my jsme se předtím bavili v čajovně, což jako tak vznikl nápad na tuhle tu debatu. A ty jsi vlastně řešil rozdíl mezi jako člověkem a zvířetem a že ten člověk má prostě větší morální hodnotu z jeho pohledu. Mě by zajímalo, jak k tomuhle docházíš. Je to jednoduchý. Jestli jste všiml, já i ty jsme lidi. Jo, a díky tomu, že já jsem příslušník tohohle druhu, tak jsem vlastně pro mě to mám jako větší tu morální hodnotu, protože nechci, aby vlastně někdo mi dělal takový směrný, jako my děláme zvířatům třeba. Je to jako čistě egoistický argument, není to žádný jakože vyšší morální high ground. Jo, určitě. Já budu strašná svině. Jasně. A zeptám se tě, jak definuješ člověka. Hele, jakože určitě, kdyby se kouknul do učebnice biologie, tak to dokáže. Já si úplně nejsem jistý, že Můžu ti říct tu definici jako druhu, lidský druh. Definice, že jsi jako nějaký druh, znamená, že jsi schopný reprodukovat se stejným příslušným. To znamená, jako nejsi schopný reprodukovat s krávou, protože to je jiný druh, ale pokud najdeš něco, s tím jsi schopný reprodukovat, z definice je to stejný druh. To znamená, proč kvalita schopnosti reprodukce se v nějakým jako biologickém soustavě je dostatečná na tohle. Já si kajdan nemyslím, že ty, když mi tady hodíš definici, jenom, že to je jenom reprodukce, že v podstatě jako, to znamená, že lidi jsou lidi jen kvůli reprodukci. Existují tady jako dobře, takže tam který jako asi nedokáže ti tady jako všechny vyjmenovat, ale jako, že myslím, že ty asi chápeš, jaký to je být člověkem. Jo, co to je? Dobře, to znamená, že to nebereš biologicky, jako že jsi jako nějaký druh prostě zvířete, lidi jsou taky zvířata, ale jakože to bereš tak, že jako máme nějaký další kvality mimo tu biologii. Není to jenom ta biologie, podle mě ta biologie, jako, že dokážeme se spolu rozmnožovat, mi přijde jako hodně málo. Máme tam prostě jako další hromadu věcí, třeba jako prožívání emocí, protože jakože myslím, že dokážeme prožívat hloubš ty emoce než zvířata, dokážeme pociťovat jiné emoce než ty zvířata, dokážeme tvořit, dělat kulturu, dělat hromadu dobrých věcí, dělat hromadu špatných věcí. Zaujalo tě soutěžní debatování a chtěl bys si to vyzkoušet sám? V rámci debatních klubů našeho debatního spolku pořádáme sérii různých aktivit, kde trénujeme soutěžní debatování a mnoho dalších dovedností. Pokud vás to zajímá, klikněte na odkaz níže a dozvíte se, jak se k nám přihlásit. Jo, u těch emocí bych to zastavil, protože mi přijde asi nejdůležitější zatím, u té kultury samozřejmě pak můžeme taky dostat. Jaký emoce si myslíš, že prožíváme, co zvířata neprožívají? Tím bych začal asi. Já si myslím, teda takhle. Nevím, tady možná se mnou budou nějaký biologové nesouhlasit, a já nemám tušení, jestli třeba zvířata dokážou zažívat třeba lásku. Nevím, jestli dokážou jako zažívat různý takovýhle komplexnější emoce. Nevím, jestli dokážou zažívat takový, že good feeling z toho, že udělám něco dobrýho. Jo. Třeba. No, já nevím, jestli máš třeba psa, ale tak jako... Kočku. Jo, nevím, jakože u psů můžeš jako celkem jednoduše vidět, jakože jsou happy. Jakože extrémně jednoduše. Jasně. Jakože když našeho psa na procházku jako štěká, skáče a jako běhá do kruhu, je úplně šílená. Takže jako u psů je to jako úplně zjevný. A u těch dalších zvířat jako z toho, co vím, tak třeba jako u prasat jsou reálně chytřejší než jako psy, ty prožívají ještě větší emoce. A krávy jsou na tom dost podobně. U slepic jakože
je to možný, že to bude jako slabší. Teď je otázka, jestli to natolik slabý, aby jsme to ignorovali třeba. Takhle, myslím si, že jakoby ten postoj, který já zastávám, je ten, že v podstatě měli bychom snižovat míru toho utrpení. To znamená, že v podstatě já jsem si vybral, že nebudu veganem, ale myslím, že jako lidstvo, jakože mankind, by se mělo v dlouhodobém měřítku spíš jako stávat veganem a najít ty cesty, které vedou k méně utrpení. To znamená, že vlastně třeba pěstování masa a tak dále. Proto to jsem jako hrozně moc, ale já nechci vlastně nějakým způsobem, a tady se dostávám ke mně, já nechci obětovat nějaký ten svůj komfort kvůli tomu, že vlastně, že by zvířata trpěly. Já jsem vlastně OK s tím, že když nějaký zvíře trpí, když mě to vlastně, já si s tím nesnižuju komfort. Jestli mi rozumíš. Jo, mám tam k tomu jakože asi 2 pointy. První je ten jako předpoklad toho komfortu. Možná budu mít víc, teď jsem se jako spadl. Proč ti přijde konzistentní říct, že jako dělat něco, aby ti to nesnížilo, že proč je v pořádku něco dál pokračovat, pokud je to víc komfortnější než nějaká jiná věc? Já upřímně tady se zeptám otázkou, proč je konzistence tak důležitá? Proč je konzistence tak důležitá? Jako to je nějaká jako základní výroková logika. Jakože když nemáš konzistenci, tak nemůžu říct, že mám jakože worldview, nebo že se řídím po nějakého principu, pokud nejsem konzistentní, protože pak nemám jako princip. Jako, když řeknu, jakože platí A, zároveň neplatí A, závěr může být cokoliv. A zároveň nic. Takže jako... Yes. Ale jako věci jsou dost komplikovaný a myslím, že v některých případech jakože nebudu konzistentní, jen kvůli tomu, že to je specifický případ. To já taky určitě ne, ale není to tak, že jako když mi někdo řekne, hej, teď jsi jako nekonzistentní, tak já budu jakože spíš se budu jako snažit, jako třeba jednou mi někdo řekl, jakože věděl jsi, že jako avokáda nejsou veganské. A teďka jakože oni řeší, no strašně moc jako včel na to umírá. A jakože byl na to jakože point, že jo, jakože prej v Kalifornii jako mají jakože tyhle ty, jakože včelíty, co jezdí, aby to opilovali a umírají to dost včely, jenže jako když bereš jako třeba avokád ze Španělska, to dělají jinak, jakože není to, že z principu, že avokád nejsou veganský, jakože měli nějaký jakože point, ale nebylo to tak, že jako melo úplný, nebo že to je, měli nějaký point, ale není to, že jako 100% pravda. Zase na druhou stranu to nebylo tak, že jsem jako řekl, hele, tohle budu ignorovat a furt jsem se jako snažil jako řešit, jestli tam fakt třeba tu nekonzistenci nemám. Takže podle mě, pokud jako si člověk myslí, že chce se řídit po nějakého jako principu a jako mít nějaký jako morální belief system, tak dává smysl být konzistentní. Můj častý morální systém bývá takový to, jako, že děláme to dobře na příško, jakože naprosto takovýhle fundamentální a právě proto nevidím v té konzistentně zase takovou důležitou hodnotu, protože si myslím, že jsem morální člověk i bez nějakých jako složitých pomůcek, kvůli tomu, že právě, že hele, já často nevím, co je morální, já tohle jenom cítím, že tohle je špatně a tohle je dobře. To je jako, že... Já si myslím, že na tom je určitě jakože dost pravdy a já taky dost jako řídím podle emocí, ale potom se snažím jako tu emoci vzít a jakože nějaký logicky analyzovat, z čeho vyplývá. To znamená, že jako když se kouknu na to, jak někdo třeba ubližuje jako psovi, jo, se bude kopat psa, prostě do krve mlátit, tak si řeknu, hele, jako tohle mě jako špatnou emoci, prostě to člověk zastavit, nelíbí se mi to. A teďka jako budu zkoumat jako proč a řeknu si, jo, je to proto, ten pes trpí a je to zbytečný a prostě tomu člověku to dělá dobře a způsobuje to nějaký jako zbytečný utrpení. A potom jako když si třeba jako koukneš na záběr jako s farem, kde ty zvířata zabíjí někdy dost ještě brutálním způsobem, navzdory tomu, co jako lidem říkají, jsou to keci, nevěřte tomu. A každá smrt bolí. jakože jo. Ale jakože i kdyby to bylo jako lusknutím prstu, tak je to furt o to, že jako přijdeš o nějaký život, který jsi před sebou a v žádném jiném případě bys to neobhajoval. Což jako pak stanou se podle mě 2 věci. Stanou se, že ty, když pak na ty věci třeba koukneš, tak na to furt máš tu emocionální reakci a potom, když na ní jakože tu emocionální reakci máš a řekneš si dobře, ale jakože mě furt jakože chutná, jakože což jsem jako taky měl v nějaký jako fázi, jakože to úplně chápu. Tak jako pak je vlastně jako, že už pak na tobě říct si, že hej, jako chci řešit ten pocit, nebo jako ho nějak jako zašlapu, on jako sice úplně nezmizí, jak třeba to bude potom třeba se jako ten člověk koukne na ty videa, a pak už to jako na něm, jak si bude pracovat, jestli to bude jako bude potlačovat,
jako zajímavý by třeba bylo, kdyby byl jako člověk, co jako nemá k tomu vůbec žádnou jakože respons, že prostě vidí jako ty zvířata, jakože nemá k tomu tu respons. Na druhou stranu, jako nevím, jestli to je jako dobrý argument, že hele, nemám morálně jakože nějaký respons na tuhletu věc, co se děje, protože kdyby to tak bylo a někdo neměl respons na to, že jako někoho mlátí nebo znásilňuje, tak taky neřeknu, že to je v pořádku. Takže to je tak nějak jako můj case z hlediska té konzistence. Jo, já přemýšlím, co si to mám vzít, protože to si toho řekl fakt hodně. Jo, já, když tak jen v kuse, když tak mě a já vlastně jako nevím, jako k čemu se mám vyjádřit, protože ty si to jako hezky postavil, jo, ale potom když tak mě zastavuj, protože já jako mám někdy tendenci mluvit víc. Jo, to jsem si všiml, jako Jo, to se omlouvám. Ale jakože v podstatě já si z tohohle toho nic moc jako nevezmu, v podstatě si říkáš jakože OK, hele, jsem konzistentní, tady to má nějaký ten svůj důvod, ale jako nevím, jak to stáhnu úplně na sebe, protože já v podstatě jakože zase jako feeluju to. Jo, tady bych se asi možná navázal, že vlastně já, když to jako feeluju, že jo, když to mám jako dobrý pocit, někdy to řeším, někdy ne, a když se jedná o to utrpení vlastně v rámci těch zvířat, tak já vlastně často se v hlavě shodám, hele, tamhle vidím nějaký zvíře v kurníku, vidím tam slepičku, že jako kuřecí miluju, protože kuřecí je super, a prostě jako, že jo, trpí se tam, jakože je to špatný, OK, jakože já na tom se shodnu, bylo by lepší, kdyby žila v lepších podmínkách a tak dále, byl by za to mega rád a tak dále, jo, s tím souhlasím, ale potom si představím tu chuť jako to KFCčko a jakou mi to přináší vlastně tu hodnotu a vlastně ve výsledku si říkám, hele, já se asi nechci takhle omezovat, já mám to privilegium, že jsem člověk a mám štěstí, upřímně, je to jenom jako o tom štěstí, a já vlastně se na tom pochutnám, jakože to zvíře už je stejně mrtvý, takže teď už tím nic moc neudělal, což je chabý argument, to je naprosto chabý argument, jo, protože to zvíře by se nezabíjelo jako kvůli mě, jo. Dobrý, tak na to nebudu reagovat. Jo, je to naprosto chabý argument, jo, ale říkám svému... Jo, že to je jako takový ten mental process, rozumím tak. A potom vlastně jako si říkám, že mi to vlastně za to stojí vlastně to jídlo, dát si ho, jo, sice jako, jo, asi jo. Jo, no mě to furt jakože zajímá z hlediska jako té konzistence. Kdyby si měl jakože třeba člověka, co bude mít jako psa a teďka ho bude mlátit a taky si prostě jakože řekne, dobře, tak jakože prostě stojí mi za to, že mě jako bude teďka jako 15 minut dělat jako fyzický potěšení mlátit toho psa, bude se tam skučet, svíjet, versus to, že to neudělám a že půjdu třeba, já nevím, mlátit do šutru, který se nebude svíjet, ale jakože nebude nikdo trpět. Ne, příklad. Použil bys jakože argument toho, ale ono je to vlastně v pohodě, protože ten člověk se proto rozhodl a jako zvážil to tak, že to utrpení toho psa je jako, že to je dobrá cena za to, co dostává z toho. Myslím, že jako bezdůvodně mlátit cokoliv, jakože nedobrovolně, mi přijde jako špatný. Jakože to jako asi jo, ale pořád jakože my tady nemlátíme zvířata kvůli tomu, aby jsme jako byli jako nějak jako, protože nám to dělá potěšení, my to děláme kvůli tomu, aby jsme se najedli. Takže to mi přijde pořád, takže jo, jako zvířata se zabíjí kvůli tomu, aby jsme se najedli, aby jsme měli materiály, aby jsme s nich mohli dělat věci. Jo, ale jakože pokud má... Jako ten účel je tam jiný. Jo, souhlasil bych s tím argumentem, kdyby to bylo tak, že jako mám hladovění versus, že musím sníst to zvíře, protože tam nemám tu možnost a je to doslova jediná věc, co můžu udělat, takže jako tam bych byl s tebou jakože úplně jakože na jedné lodi. Problém je, že to není ta situace. Situace je taková, že máš jako možnost buď to zvíře jako vůbec jako jak se říká, nemnožit, aby jako vůbec jako nežilo, tím pádem pak nebude trpět, nebo ho prostě dát do nějaký sanctuary, aby nebylo na farmě a pak nebylo zabitý, versus jako prostě dát si nějakou jako rostlinnou stravu. To znamená, že jako 4 roky to jde a jde to asi jako mnohem díl, protože lidi prostě žijou jako 80 let a tak dál. To znamená, že jako pokud žijeme ve světě, kde je ta jako jiná možnost, stejně jako ten člověk, co mlátil toho psa, jako měl tu jinou možnost to prostě nedělat, tak co je jako ten účel teda toho práce, co je ta jako naše nutnost pro to, aby jsme to dělali? Podle mě tam žádná úplně nutnost, já ji tam třeba nevidím. Takže... A teď si říkal, že to jako, teď jsem měl pocit, že argumentuje z hlediska jakože toho účelu, že tam je nějaký účel, aby jsme se najedli. A já jsem vlastně tohle napadal tím, že jako
to jo, ale tohle není k tomu, aby jsme se najedli, protože se najít se můžeme něčím jiným, ergo je to jenom proto, aby nám to udělalo potěšení. Já si myslím, že tam je zároveň jako, že máš tam 2 utility podle mě u tohohle. To znamená to najezení a to potěšení. Že tam máš jako 2 věci v jednom, protože ty se, tím, že to se najíš toho masa, tak tím jako splníš tyhle ty 2 věci na jednou. Zatímco třeba u té rostlinné stravy, já třeba jakože, jo, občas si dám veganské věci, a jako když to porovnám s tím KFCčkem třeba, což je, že pořád tady dám KFCčko, jo, protože jako jsem fan do KFC, jo, a kdo se z KFCčka nepostaral, tak jako, že... Fun fact, najděte si Rattling Ed Winters, je to teďka jeden z největších britských vegan aktivistů, největší KFC fanoušek bývalej. Největší, jenom jako... Najdi si jeho origin story, je to jakože šílený. Každopádně, já nevím, kde jsem skončil, jak jsem do toho skočil. Skončil si u toho, že jako si to porovnáváš toho KFCčka. Jo. A že tam, jo, co já chci říct, že vlastně, když jako srovnám tu rostlinnou stravu, která mi úplně jako nejde a musím se dovolit nutit versus tu stravu, jakože, kdy mám v podstatě, když se najem, ještě k tomu je to dobrý a fakt jako hodně dobrý. Jo. Tak jakože pořád pro mě vítězí. A teď já vlastně tady zkusím trošku jít jinam, protože já věřím, že tady existují třeba jakože další morální věci, tedy třeba si myslím, že ty neděláš a mě zajímá, jako proč to neděláš a proč jako vlastně považuješ to utrpení zvířat za tak důležitou hodnotu. Strašně rád, já se jenom rychle vyjádřím ještě k té chuti. Asi s tebou jako budu hodně nesouhlasit, protože jsem jedl jakože fakt jako spoustu brutálně dobrých vegan jídel, který by jako arguably byly chutnější než pak jako masový, co jsem jedl dřív. Takže si spíš myslím, že to je, jako si nebyl dobrý restaurací, nebo si nezkoušel dobrý recepty. Myslím si, že jakože není žádný jídlo, jakože doslova v dnešní době už žádný, který by si nebyl schopný dělat veganský. Doslova existuje jakože 3D printed jako veganský steaky, které jsou výborný. Takže jako můžeš dělat jako šílenosti jako z rostlin a furt se to zlepšuje. Jakože je to maximálně jakože o zvyku, se naučíš vařit trochu jiný věci. A jako najít jiný restaurace. A když žiješ v velkém městě, kde ještě ty restaurace třeba jako obchody jsou, tak je to už úplně jednoduché. Takže zrovna s tím 3D steakama to mi přijde jako hrozně blbý příklad, protože to je zase jako nehorázně draný, jo. Když se to byl jako extrémní příklad, ale jakože to není věc, co se jím, co jako se o tom jsem možná nikdy neměl, ale jakože věc, kterou třeba mě napadá, jakože špagety bolognese, děláš pizzu, děláš sushi, uděláš prostě všechny de facto asijský jídla, protože tam to prostě swapnej za tofu nebo nějaký jiný protein a máš to jako. Takže jako, když se bavíme o tom tofu a takovýhle věci, jakože často jsem zkoušel ty veganské náhrady, takže není tak jako, že bych v podstatě... Zkoušel jsi tak, že prostě třeba, nevím, že jako, jak jsi třeba připravoval tofu, protože tofu jako, to je třeba miliarda... Já jsem to nepřipravoval, já jsem se to nechal udělat v restauraci právě kvůli tomu, že to připravovat neumím, že jo. Takže jako radši to nechám někoho, kdo s tím má jako zkušenosti, dáváme to větší smysl. Možná, kdybychom to udělali tofu, tak jako řeknu, že to je dobrý. Je to možný. Ale no, takže myslím, že z hlediska té chutě tam je to fakt jako víc, i třeba když jako člověk není jako vegan, tak jakože prostě ty věci zkoušet, jako hledat si recepty, prostě třeba udělat si, já nevím, jako pár dní, měsíc nebo v týdnu, kdy jako člověk prostě vyzkouší nové věci a pak třeba prostě jako ty dojdeš k tomu, že jako si řekne, že... Ale tady jako s tebou naprosto souhlasím, protože jakože, ačkoliv jsem milovník KFCčka, jak to tady tak vypadá, že jo? A můžeš zkusit vlastně, jako udělat třeba veganka. Tak vlastně jakože já jim veganský pokrm jakože běžně, jakože na běžný úrovni a jako v podstatě jakože nějak mi to neomezuje často, ale občas prostě si řeknu, že hele, dneska já si to zasloužím. Já si to zasloužím, já jsem tady makal, to je 12 dní v práci prostě. Měl jsem tady upocený zákazníky a já si potom dní prostě zasloužím to KFCčko format. Jo, rozumím. Já jsem to chodil na úplně úžasný vegan burger, bylo to na to OV Vegan v Brightonu, doporučuji, spojete do Brightonu. A to bylo jakože mock McDonald's, měl takový logo jako s Kermitem, to byl takový zelený. A dělali jakože fakt brutálně dobrý, přijal to kámoška, jakože co taky má ráda burger jako mekáč, a tak říkáš, že lepší než mekáč. Takže jako fakt můžeš dělat jako vegan věci, které jsou jakože šílený. Jako víte, já nemám mekáč zrovna rád, jo. Jo, dejme tomu, já jsem mekáč nikdy neměl, takže nemůžu říct, ale... A kdybych jako, že měl se vybrat, jestli jako budu mít veganský jídlo, který bude ve stejné kvalitě a stejné ceně, a bude to vlastně jako, že hele, dáme to stejné noční hodnoty, všechno prostě jakože, a bude to jenom veganství, já jako jsem pro jako dát si veganské jídlo. A často to tak jako nebývá. Často jako já pociťuju, že prostě ta chuť je u těch veganských věcí prostě menší, méně chutnější. A možná to je tím zase jako, že z druhou stranu ty jsi s tom vyrůstal, že jo.
Jako furt jsem Znělo mi to jako, že velkou část svého života si vlastně na to už jako byl připravený, už jako od rodiny, že jo. Jakože de facto jo, ale furt jsme jako jedli mas celkem často, babičce, dědovi, kde prostě jako se jedlo úplně klasicky, takže jako spíš na to bylo jakože víc jako tomu vystavený, ale ne, že by to jako bylo nějaká jakože hodnota, nutně. Spíš to bylo jako, že jsem věděl, že ty jídla jsou chutný jako, a že třeba jako, že se jdou dělat jinak, jako, když jdu někam a někdo mi připraví něco veganského, kdo nikdy nic veganského nevařil, tak je to většinou hrozný. Tak jako, to tak prostě většinou je, že prostě lidi nevědí, jak to dělat. Já jsem ještě strašně rád, jo, ty jsi reagoval ty jsi říkal, že to je jako, tam ta chuť je menší. A pro mě ta vlastně otázka je jako, že když si dám jako na tu misku vah, protože ty jsi vlastně řekl, že to teda není jako o těch, jako o tom jídle, protože to můžeme získat jako od někud jinut, a že vlastně ten jediný jako argument je vlastně to jako potěšení, takže to je jako chutná, ta chuť. A teďka jako, když si dám na misku vah, jakože mám nějaký jakože chuť, jakože sensory pleasure, prostě nějaký versus, který prostě potrvá, nevím, 15-20 minut, nevím jak dlouho jí KFCčko, versus jako prostě celý život nějakého u těchto KFCčko, to bude jako, že třeba prostě 5 kuřat, nevím, jako kolik v tom máš těch křídel, tak proč si jako, nebo na jakém základě si myslíš, že jako ten fakt, že jako někdo musel jako prožít smrt a vyrůstat prostě 6 měsíců jako v celkem hrozných podmínkách, speciálně u jako těch jako kuřat, co jsou na maso, že ti to jako vyvažuje těch jako 15 minut nějakého jako chuťového prožitku. A tady je asi ta věc, jako já si myslím, že, jako je, že to bude zase egoistický, ale že já jako člověk mám mnohem větší hodnotu než prostě neomezený množství slepic. Nebo neomezený, nevím jestli neomezený, ale velký množství slepic prostě, jo. A já vlastně jakože, OK, hele, vlastně jsem 6 kuřat třeba, dejme tomu, mně to přijde jakože, OK, jo, jakože asi by byl radši, kdyby jako si musel dát nějaký veganský kuřata, jo, zase už jako z těch problémů, co tady vyplývají, jako, že si ho spíš jako nedám, jo, ale že kdyby to bylo alternativa, tak si dám spíš ty veganský, ale jakože není tady alternativa, tak já si dám vlastně ty dobrý a přijde mi to jako v podstatě jakože tak nějak v pořádku, možná to může být i kulturní nastavení, jakože to nepobírám. Jo, takže jo, může to být klidně i kulturně možná, ale jakože já cítím, že jako člověk mám mnohem větší hodnotu než prostě ty zvířata. Jo, já tam nevidím, proč je relevantní, že ty máš, já se shodnu na tom, že jako ty pravděpodobně třeba z mýho pohledu, jako subjektivního, budeš mít větší hodnotu než jako 5 kuřat. Já bych zachránil tebe v troli problém. Ale, jakože, ale zase pro mě tam to není to porovnání, protože to, co porovnáváme, není jako lidský život versus 5 kuřecích životů, ale 15 minut jako toho, že něco jíš, nějakého prožitku, není to jako, že ani jako je to prostě jenom prožitek, který trvá 15 minut, versus jako celý životy jednotlivých bytostí. A mě by spíš zajímalo, jak porovnáváš tohle, ne z hlediska jako lidský hodnoty, protože nevidím tam, nechápu tam ten point s tou lidskou hodnotou, co jsi říkal, protože já jako člověk mám větší hodnotu, jo. Nefollowoval jsem to. Asi to řeknu jinak, mně přijde, že to utrpení si není rovno, asi takhle to vnímám, že v podstatě utrpení kuřete mi není rovnou utrpení člověka. To říkáš jinými slovy to samý, ale já furt tam jinak se tam, jak to, že 15 minut tvýho chuťového prožitku převažuje život 5 kuřat? Asi je to kuře fakt dobrý. Dobře, a teďka jako... Takže tohle to není logický argument, jasně, jo? Jasně. Já jsem ti, jako morálně jsem ti řekl, že vlastně jako spíš bych byl pro, jakože nebejt vegan, kdyby tam byla alternativy. Já se shodnu na tom. Takže ten argument je fakt o tom, že to kuře je fakt dobrý. Jo, a teďka, když bych ti dal stejný argument, teď budu jakože ten týpek, co mlátil toho psa, a řeknu ti, hele, teďka jako jsem mlátil toho psa a on trpěl a já jsem to měl 15 minut jako prožitku, co bys mi na tohle řekl? Well, kdyby toho psa aspoň potom, kdyby přitom mohl snět, tak aspoň bych tam viděl tu další přidanou hodnotu. A jestli mi jenom to utrpení, jenom čistě pro to utrpení, tak je to o ničem jiném. Počkej. Je tam rozdíl toho účelu, jo, prostě. Když by si vzal psa, a zabil ho kvůli masu, kvůli jídlu, tak mi to přijde jakože víc v pohodě, než když to děláš kvůli čistě tomu utrpení toho zvíře. To jo, ale ne, si to neděláš kvůli jídlu, to děláš kvůli tomu prožitku, když to chutná. To není to, že jak jsem říkal, to má duální jako užitek, to maso. To není tak, jakože mám z toho jedno potěšení, já se toho i najím. No to jo, ale jakože
Já vím, že tam je ta dualita to, že z toho zároveň i najíš, ale není to, co kvůli čemu to děláš. Neděláš to kvůli tomu, aby se najet, to je jako sekundární věc. Kdyby si chtěl jenom najíst, tak k tomu nepotřebuje. Ne? Není to Já si myslím, že jako primárně se najíst a sekundární je právě, že jakoby mít dobrý jídlo. No tak v tom případě... Jako v tom případě, proč tam vyhrává to, co maso, nebo? Protože jako, Jo, protože jako ti víc chutná, ale to je až to jako druhá věc. jo. OK, dobře, jakože je to ta priorita jenom jako prohozená, ale pořád. Jo, já se potřebuji vždycky se potřebuji najíst, že jo. No To je co jako priorita, proto to říkám. A druhá věc je prostě ta chuť, že jo. Prostě jdu po té chutě taky. Ale jakože první jako řeším, je to jídlo, ano. A potom jakoby, No tak v tom, dobře. mně to přijde zase jako intuitivní. Já nevím. Jo, tohle mi přijde jenom furt nechápu, proč ti přijde důležitý, jestli ten člověk jako sní toho psa, nebo ho, že ho jako nesní. Protože kdybys měl jakože jiný, jenom nevím, prostě jakože, kdybych ti řekl, jakože extrémní příklad, řeknu ti, někdo znásilnil ženu a pak někdo znásilnil ženu a ještě jí snědl, co z toho je lepší. Ale takhle, jakože já si myslím, že to znásilnění v každém jednom případě jako nebylo tam jako nutný, že to se udělalo jen pro sebe potěšení, ale to jako snědlení už by ti bral víc. To už by si... To už by bral víc, jakože, hele, představa, seš na pustém ostrově. No počkej, no to jo, ale představa... Tak máme extrémy, neporovnáme extrémy. To jo, ale představa, kdy je to nutnost, tak tam to obhájím to, že toho člověka nebo zvíře sníš, mi přijde jako celkem v pohodě. Aha. Ale když řešíš situaci jakože s ním jako zvíře a jako, nebo no jakže s ním zvíře a bude trpět, versus jako s ním rostliny, které nebudou trpět a budou jako oboje z toho se najím, tak dejme tomu jakože pro tvůj argument, promiň? Wait, ale kde máš u toho znásilnění, jakože to porovnání toho menšího zla, já to tam úplně jako nevidím. Budou případy, jaký to znásilní. Ne, já se neporovnal menší číslo. Já jsem se snažil pochopit, proč je pro tebe důležitý ten fakt, že si řekl, když toho psa jenom zmlátím, mám z toho požitek, versus když toho psa zmlátím a ještě ho s ním, tak je to lepší. To jsem nepochopil. Jak to zlepšuje ten fakt, že ho s ním? Podle mě jakože když zase ten účel, jo, protože my máme nějaký biologické potřeby. To jo, ale ten účel je arbitrární. Ten účel jako, kdybych mohl jíst něco, kdybych nemohl jíst nic jiného, tak jako chápu, že to jako naplnilo nějakou jakože věc, ale furt to nesnížilo to utrpení, kterým tím ten pes prošel, když ho s ním. Jo, ale v podstatě, že když já mlátím zvíře, kvůli tomu, abych jako měl z toho nějaký požitek, tak mi to přijde jako zbytečná bolest. Prostě Jo, takhle, tak to jsme se nepochopili. Ty jsi to bral tak, že přijde ti lepší, když ten člověk jenom zabije psa proto, aby ho snědl, versus když ho zmlátí jenom. Já jsem možná blbě vyjádřil. V pohodě, já už to chápu. Jo? V tom případě se jako na tom asi shodnu, že je lepší, když někdo toho psa jakože jenom s ním versus to, aniž by ho jako mlátil pro potěšení, ale oboje mi přijde blbý. Jakože s tím souhlasím naprosto, ale jako to už je můj point. To je ještě jako ten point. A v čem je to principiálně jiný, krom míry toho, že to je špatný? Jak jsem říkal, ten egoistický argument toho, že mi chutná fakt to maso. A když ten člověk, dobře, ale jakože mně přijde, že ten princip je furt identický. Právě v jednom principu říkáš, mně přijde fakt dobrý, že mi chutná to maso, vyřu tady, že je fakt dobrý, že ten pes trpí. Jakože, nebo že jako ho mlátím, nebo prostě cokoliv mu dělám. Mně tam fakt jako přijde rozdílný účel. Ten účel toho jako to utrpení. To znamená, tady z tohohle utrpení mám tu utilitu toho, že se jednak najím a jednak mi to bude chutnat a tady vlastně mám jenom to potěšení z toho, že mláčím, což mi přijde jako... No já tam do té rovnice asi v mojí hlavě furt nezapočítávám to, že se jednak najím, protože to, že se najím, můžu jako získat z něčeho jiného. Takže jako co reálně z toho jenom získám, co bych nemohl získat nikde jinde, jako potěšení z toho, že jim toho konkrétního psa, protože chci s ním z toho psa prostě v tomhletom příkladu. Takže jako tohle nikdo nestříhejte. To bude strašně. Potom až toho sestříháme, tak tam dáme přesně tuhletu sénku. Já chci sníst toho psa. Říká to vegan. To je úžasný. No. Jo, ale jakože chápeš ten můj point, že jako když budu mít situaci, ten by strašný vzduch, co jsme měli otevřít, to je jedno. Když budu mít jako situaci, kdy nemusím mlátit toho psa, versus když nemusím mít toho psa, tak je to... Jsem se tam trochu ztratil. Jo, malinko. O čem jsem předtím mluvil?
Jaký byl tvůj point, na co jsi tam reagoval? Já už nevím. Super, já jsme to malinko ztratili. Takže já bych tady mohl ještě pokračovat. Jo, A dobrý. vlastně můj jako cíl byl teď ještě srovnávat vlastně jakoby zkus tu morální povinnost a srovnávat tady to utrpení, protože utrpení prostě ve světě existuje, jo? Jo, to určitě. A máme tady jakože nějakou, my jsme jako tady jakože privilegovaní lidé ve střední Evropě, který vlastně mají blahobyt, mají všechno, ale přesto jako mi přijde jakože víc morálnější, třeba jakoby dát veškerý svou vejplatu jakože dětem na charitu, aby se oni měli líp, ne? Takže ale stejně to jako nemám nějakou morální povinnost to dělat. Jo, na to mám asi úplně jednoduchou odpověď. Aha. A je rozdíl mezi tím, když se aktivně... Nemáš za mě morální povinnost někomu aktivně zlepšovat život, Okay. ale podle mě máš povinnost někomu jako aktivně nezhoršovat život. To znamená, jako, že když půjdu po ulici, nemusím jako prostě přijít prostě za tady týpkem a říct mu, hele, tady prostě číslo koupit, když si něco koupit, si dám ti random peníze, ale máš povinnost jako nefláknout do ksichtu. OK. Jo, jakože je tam vlastně, dokud jako tím, že tam aktivně neděláš ten harm, tak jako si de facto dělej, co chceš a cokoliv navíc, co děláš jako bonus za mě. Jako je to fajn, když někomu pomůžeš. Rozumím ti, ale pořád mi to přijde jako, že kdybych jako, si řekl lidi, že hele, jako, že morální konzistence, sám se o tom říkal, jo? Tak v podstatě lidi jsou důležitější než zvířata. OK? No to jsme se shodli, nebo ne? Myslím, že jsme se na tom úplně, já to nemůžu takhle jako generalizovat, potřeboval Okay. jako specifický case. Okay, jakože, takže to může být, jo, ty jsi říkal, jsem říkal s tím Hitlerem, že jo, že jo, hele, střílíš Hitlera, já to fakt nemůžu mít takhle. Ani vlastně s lidma to nemám takhle, kdybys mi řekl prostě jako, že random Němec versus random Čech, tak taky ti to takhle neřeknu, jakože co má pro mě větší. Já tam nevidím rozdíl, jakože random člověk versus random člověk, jakože můžeš mu říkat. No tak já v tom nevidím, já to podobně nevidím takový rozdíl, jako když mi řekneš prostě jakože random prostě nějaký jako třeba savec versus jiný savec, tak jako tam už to pro mě bude takový jakože si říkám, hele jako tam už to fakt jako, když budu jako muset, tak se budu jako určovat jako sobecky, jako že kdybych musel zachránit jedno zvíře versus druhý zvíře, tak to budu určovat jako podle toho, jako který mi přijde důležitější. Roztomilejší třeba? Možná nevím, jaký mám jako hodnoty, co se toho týče, ale zase je to o tom, že u toho veganství tam neděláš moc to, jako že si říkáš, dobře, buď jako tohle zvíře nebo tohle zvíře, ale děláš to jako tohle zvíře nebo tohle kytka, jako de facto. Kinda. Asi jo. No, jaký jste měl ty pointy? Že moje vlastně taková nějaká myšlenka, co to byla, že vlastně existuje nějaká dobrovolná míra komfortu, a tady jsi schopný obětovat v rámci jako svý jako morálky, že jo. Tady jsi schopný obětovat vlastně na to, abys byl nějak jako morální. To znamená, že každou tu míru má úplně jako někde jinde, jo? A ty v podstatě říkáš, že já si myslím, že třeba jakože úplně jako morální věc, než jakože řešit zvířata, by bylo fakt jakože dávat prostě bojovat proti sweatshopům, bojovat proti lidskému utrpení. To si jako objektivně za to fakt jako myslím. Jo, já si to teda nemyslím asi z hodně důvodů. Proč? Hodně důvodů tam mám. Mám tam čtyři. Začnu tím, že pokud ti teda jde tolik o lidský utrpení, tak tím, že farmíš ty zvířata a že pak jako konzumujeme následně, tak jako mnohonásobně zvyšujeme i lidský utrpení, než když jsme jedli vegansky. Wait. Tady možná nejsem dostatečně vzdělán, ale proč? Ze zdravotních důvodů, protože největší jako leading cause of death je prostě heart disease, teď nevím, jak se to řekne česky, všechny možný... Závažné onemocnění. Srdce prostě jako... Závažné onemocnění. No a potom různý rakoviny a tak dál. Většina těch věcí jsou jako dost zvýšený tím, že jíme zvířata, jakože o desítky procent, takže tím by ti jako upadla velká část lidského utrpení. Pak tam máš argument, to je za mě jakože hodně silný argument, a to je co se týče světových pandemií a epidemií. A jakože covid jako možná dobře, možná to bylo zítra, možná ne, ale máme v historii jako mnohem víc caseů, kdy ty nemoci byly buď jako z blízkého kontaktu zvířat, který byl v důsledku toho, že je jíme, nebo že prostě obecně, že jako jsme byli bezpečně tam. Ne, ale jakože měli jsme MERS, který to nebyla zrovna pandemie, ale byla to jako nějaká velká
taky epidemie, který byl z toho, že lidi jedli velbloudí maso, pak byl swine flu, tuším v Americe, pak byla španělská chřipka, jako to byly všechno věci, které jako měly původ ve zvířatech, nebo to jsme jedli zvířatem, byli jsme blízko. To znamená, že když budeš jako snižovat to, tak snižuješ riziko těch pandemí, další point. Když máš ty obrovský faktory fun, což je jediný jako způsob, jak můžeš sustainably produkovat, paradoxně vždycky, když máš třeba větší nějaký hezký farmy s těmi jako pasture, tak to je reálně horší pro udržitelnost, než když máš je tam natlačený, protože to je levnější, stojí to méně energie a tak dále. To je jedno, to je odbočka. Ale v těch faktorech fun, které jsou jako drtivá většina přes 90%, tak ty zvířata krmíš antibiotikama. Jasně. Ze dvou důvodů, kvůli tomu, jak jsou tam strašné podmínky, druhá ty antibiotika zrychlujou jejich růst, to znamená, rychleji se prodáš na maso. Antibiotika dělají to, když jsou vystavení bakteriím dlouho, že ty bakterie se ně zvyknou a tvoří si rezistenci. To znamená, že my máme obrovský breeding grounds po celém světě na jako bakterie, které se evolučně trénují na to, aby jako na ně nereagovaly na penicilín. Což jako pro nás bude obrovský problém a byl nějaký projection, když si to najdete od WHO, že do roku 2050 bude víc lidí, myslím 2050, já bych nekecal, fakt čekněte si to, bude víc lidí, co umírá na bakterie, které jsou rezistentní na antibiotika, než na rakovinu. Takže to je z hlavy, co se týče nemocí, co se utrpení lidí týče, a pak tam máš samozřejmě jako globální oteplování. Máš tam metan a CO2, myslím, že zvířata jako jsou zodpovědní něco za více jak 30% emisí skleníkových plynů, to si taky fakt čekněte. A krom toho, tam máš ještě obrovský land usage. Myslím si, že 80% světové plochy je pro agrikulturu zvířecí, což nám dává 20% nebo 30% všech kalorií a nějaký takový podobný číslo proteinu. To znamená, menšina našeho jídla a kalorií pochází ze zvířat, ale zabírá to drtivou většinu prostoru. Tenhle prostor, jsme nepoužívali a jeli to vegansky, tak můžeme tam prostě mít stromy a jako zpomalit climate change tím, že tam budeme jako reforestovat. Takže máš tady jako spoustu liní, které pomáhají lidským životům, když nevyužívají zvířata. Takže co se z tohohle odnáším, tak to, že to je asi nějakým způsobem nepoměřitelný, co se takhle odnáším, protože jakože, ty se tady řekl hezký argumenty podle mě, ale pořád, když je podle mě jako v podstatě s dětskou práci, já nedokážu určit, co je vlastně horší. Že když se to rovnám jakože tyhle ty dvě věci, jakože kdyby jsem ti dal jakýž čudlík, jakože třeba o 50% snížíš předčasné onemocnění způsobem konzumací živočišných produktů, což jako bude prostě miliony, možná jako 100 milionů lidí třeba, versus jako už nebudou žádný děti pracovat. Teď se můžeme bavit o tom, jestli je to špatně, jako Urza, ale dobře, dejme tomu jakože... Všechny děti prostě dostanou jako prostě v zemích třetího světa, dostanou vzdělání, dostanou jídlo, dostanou všechno prostě, a když to jako tohleto porovnáváme, já přímě nevím, co je tady jako dobrý a co je tady špatný, protože mi přijde, že ta jako ta míra toho dobra už je tak jako nevím. Ale myslím, že tam máš jakože že tam máš jakože víc než jednu linii, než jako třeba, a jako taky furt platí, že neznamená to, že doslova když jsi vegan, tak něco znamená jako, že jíš nějaký jako jídlo 3x denně a nosíš nějaký druhé oblečení, kde basically jako určitě koukáš na to, co kupuješ, ale během toho, což bys normálně stejně dělal, kdyby si jedl nevegansky, můžeš furt si vybírat, že nebudeš kupovat Nike, aby tam, že furt můžeš dělat ty dobrý etické věci další. Jako... Ale spíš mi přijde taková zvláštní myšlenka, že to podstatě, jak říkám, tady máme to lidské utrpení, tady jakože jako dost intuitivní na pochopení, a v podstatě jakože vegani říkají, hele, pojďme se vykašlat na to lidské utrpení, nebo úplně neříkají, jo, to se dělá. Teď jsem zrovna dal spoustu argumentů, proč jako to i snižuje to lidské utrpení, a jako z hlediska těch nemocí, pandemí, bakteriální rezistence a klimatické změny, to jsou za mě obrovský pointy. A pak jako... Já se nevyznám tolik v tom veganství, abych ti na to dokázal nějak reagovat, abych ti dokázal na to jako nějaké vyvrácet, protože třeba ty informace, které říkáš, tady jako slyším poprvé a já si je nedokážu fakt checknout. Určitě, jako můžeme... hodinu googlit na to, jasně, máš pravdu, nemáš pravdu. Můžeme pak podobat, nebo to můžeš to hledat, můžeš ti pak jako dát třeba, budeš štít. Určitě to jako zajímavý téma, jakože věděl jsem třeba o těch vědech, že prostě vědy se přináší jako prostě
ze zvířat. Ta bakteriální rezistence je celkem drsná, jakože... Ptačí chřipka je problém, že jo, další velká pandemie, která by nás měla čekat, by měla být ptačí chřipka, že jo, která by měla jako nás v podstatě jako skoro až vymítit. Fakt, to jsem nevěděl. Jakože dokud je největší jako bakteriální riziko, nebo takhle jakože pandemický, tak je to ptačí chřipka. To je number one, co nás může zabít. Nebude to vir, když je to chřipka? Já nevím, to všem. Jo, takhle, chřipky jsou většinou viry. Beru to jako nemoc, jo, jsou bakterie, vir, jakože, OK, jde o to, že v podstatě, hele, tohle nás může zabít, tohle je vážný problém. Jo, vlastně jako by mě vůbec jako nedošlo, že by se to tím veganstvím i tohleto jako vyřešilo. Vlastně jo. Což je vlastně jako zajímavý point ve výsledku a možná teď budu víc nakloněný v tom případě veganství. Hustý. O trošku víc, jo. Pořád jako, že tam, pořád si myslím, že budu ve fázi jako, že rád si dám to KFCčko, jo, prostě jako... Si to trošku pomůže ty ptačí chřipce, která může vyvajtit, ale je to dobrý. Já jsem naprosto prostě schopnej si říct, hele, jako, že já to disknu. Ale teď už zatracuješ ještě svoji rasu vlastně teda. Ale to vchod na fakt dobře. No, dobrý, no. Aspoň jsi upřímnej. Jo, aspoň jsi upřímnej. Prostě, to masíčko, no a možná kvůli tomu vymřeme. Křídelko. No jo, no. Stripsíček. Musím tě pozvat někdy na nějaký veganský jídlo, souhlasím. Já se naučím dělat KFCčko, pozvu tě. Ty vole, jestli mi uděláš jako veganský KFCčko, tak já tě normálně vykouřím. Problém je, že myslím, že to zase jako, nevím, jestli pak budu mít tu motivaci, ale dobře. To je jako... Potom. Dobrý, to asi nevím, že na tu kameru, to by bylo blbý. Dobrý, no. To bude koukat moje přítelkyně, co se těším, tyhle. Tak, jeď dál teda, máš to teda ještě něco? Já si myslím, jakože, OK, že já zase to je takový to, že ty si tady řekl nějaký pointy, já je jako nedokážu porovnat, nedokážu je vyvrátit, nedokážu s tím úplně pracovat, protože vlastně na to jako nemám tolik znalostí, kolik bych asi měl, možná jsem si měl na tyhle ty pointy víc pracovat, připravit, ale jako já jsem nepočítám s tím, že jak vůbec jako přijdou, že jo. Zároveň jako je intuitivní point, možná to jako, že buduje i rezistence jako v nás, ale tam je jako hrozně špatný point a vlastně jak jsi myslel, že tím, když v podstatě jíme takovýhle maso, to znamená, že vlastně i my tím vlastně vyvíjíme svoji vlastní medicínu, že jo. Protože naše jakoby... Já si myslím, že bych tohleto vynechal a tohleto vystřihám. Klidně. Protože mi přijde, že to je vlastně vařím teď z vody, že jo. Takže době říkám, mluvím o věcech, kterým nerozumím. A to si nějak intuitivně najít nějaké argumenty, ale jakože nebyl jsem na tyhle argumenty vůbec připravený. Jo. Takže jakoby... Oni jsou celkem málo známí a... Jo, jako vůbec jsem o nich nevěděl. Jo, jakože... myslím, že zrovna Ertling je to jako v té, na 3 knížky teďka už, a v té jedné se jmenuje This is Vegan Propaganda, to je výborný název pro knížku, tak vlastně jako rozebíral vlastně i to z toho hlediska, jakože proč je to dobrý pro lidi, a ty jakože hardcore vegani, prostě třeba jako já, tak jako ten její hlavní point prostě bude jako snižování toho utrpení pro ty zvířata, ale pak to fakt můžeš brát i z toho egoistického pohledu, že jako fakt to pomáhá, jakože climate change těch zvířat, jakože i těm lidem, co se zdraví týče a tak dál. No. Třeba mi přijde, že třeba, když se vyvinuli jako argumentačně, tak mi přijde, že ten egoistický pohled, jako, že to může jakoby způsobit řadu jako nemocí, může tě to v podstatě zabít, že jakože mnohem lepší, než vlastně jakože zvířátka trpí. Protože jakože... Je to možný, viděl jsi někdy jako třeba nějaký záběry? Jo, viděl. Jo, okay. Tak jsem viděl popravy, jo, ale... Zajímavý. Jakože to už asi bude jakože čistě na nějaký emoční úrovni, jako mě to tam fakt přijde jakože z toho nějakého logického pohledu té konzistence mi to jakože fakt vadí. Je pro mě jakože furt jako znova jako překvapující, vždycky, když znova se s někým bavím, že jako velký spoustě lidí konzistence je prostě nějak jako u zadku. Jo. Takže jako jsem rád, že jako vím, že tenhle ten argument jako je lepší, jako z hlediska nějaký jako té sobeckosti. Nevím, co to teda jako pak vypovídá jako o lidech jako obecně, že ale... jsme sobecký lidi? Cože? Ne. Že myslíme na sebe? To určitě ne. Jenom mě by zajímalo, kolik by si tipnul, že ty jsi mluvil předtím o těch dětech jako v těch sweatshopech, kolik jako dětí takhle bude celosvětově jako v těch sweatshopech pracovat, jako co budou trpět tím? Hodně? Nějaký číslo jako v řádech jako milionů. Možná miliard, těžko říct. Miliard zase ne. Spíš desítky milionů.
kolik by si tipnul, že jenom suchozemských zvířat umírá ročně? Víc. V jakým řádu? Jako bych řekl, že ročně umírá jakože ten počet, co děti. Myslím, že jako je to taky v řádách jako desítek milionů. Jsou to desítky miliard. Miliard? Miliard. Okay. Je to zhruba 80 miliard zvířat ročně, jako velká část, drtivá část jsou kuřata, protože kuřat je prostě málo. Říkávce. No jasný. Ale pak tam máš prostě jako i jiný a s rybama je to většinou kolem trilionu. Takže tam už to ani nepočítá, tam je to doslova na váhu, pak děláš estimec, protože to je tolik třeba z těch oceánů. Takže tam jsou jako vlastně... Takže mám několik asi možná jako navazujících otázek. A to je vlastně jako, že jak je nějaká možnost být jako, že máš farmu, že jo, máš tam zvířátka, máš tam slepičky, máš tam nějaké prasátko, máš tam takovýhle zvířátka, že jo. A ty si prostě jako je tam pěstuješ, chováš, to je to slovo, chováš, vyloučil jako toho masa pro nějakou tu svou jako utilitu. Je tohle jako morálnější asi než ty jakoby farmy, ty velkochovy. Třeba z toho egoistického pohledu, no tam je to složitý. Dobře, přemýšlím, kterým úhlem začnu prvně. Ty jsi ptal, jestli je to morálnější. Z hlediska třeba klimatické změny je to horší. Z hlediska klimatické změny jsou nejlepší, jako fakty, jako nejhorší faktory farmy, jsou ty zvířata natlačený, rychle prostě jsou najedeným, potřebuješ málo na to potravy, šipneš je na start. Tam je to jakože nejlepší. Ty nejhorší jsou právě takový ty velikánský farmy, kde jako mají hromadu prostě místa, běhají, zabírá to prostě spoustu prostoru. To je většinou horší. Potom tam máš pak ten argument třeba toho, jako, že tam nemáš zase tu rezistenci, protože asi na té farmě nebudou jim dávat ty antibiotika, takže jako z toho egoistického pohledu, jakože to nevím, jakože furt tam to maso jíš, takže jediný zlepšení je asi z hlediska té rezistence, ale nevím, možná dávají i ty i na těch farmách antibiotika. Jakože, co já znám, mají kamarád, samozřejmě, jako, že každý farmář to dělá podle svého. A je to jako z mý zkušenosti osobně, což jako není asi moc vypovědající hodnota, ale přesto to řeknu, tak jako si myslím, že já to byl takový, když ty zvířata nejsou nemocní, jako nejsou třeba, že to je náklad navíc. Že? OK, dobře, tak to dejme tomu, ale furt tam vlastně budeš mít jako ten faktor, že furt ty zvířata jíš a že to nějak jako má negativní dopad na zdraví v dlouhodobém měřítku, furt tam máš jako tu klimatickou změnu. Takže zase otázka, jako ty je celý život krmíš v podstatě. Že tam máš jako tu counter hodnotu, že prostě ty už od té doby, co se narodí, tak v podstatě krmíš, oni mají relativně jako komfortní život a ty v podstatě jeden čas řekneš, hele, teď mám hlad. Jakože jo, a kdybych třeba řekl, jakože dobře, vezmu jakože prostě děti a se mi narodí prostě ve sklepě, nebo dobře, ne ve sklepě, budu mít vilu krásnou prostě, kde jim budou mít PlayStation a prostě budou žít super život a prostě budu jim 10 let a já si řeknu, mám hlad. Jo, vím, že víš to je tady tam náleží na ten problém, co jsem říkal na začátku. A to je v podstatě to, že hele, já úplně nejsem OK, když se srovnávají lidi a zvířata, protože zvířata tam tak to bych možná, jestli mám ještě čas, tak bych možná zkusil tohleto. Co ti teda přijde na těch, jako v tomhletom konkrétním příkladu, jaká je tam teda ta hodnota, co to zvíře podstrádá. Kdyby si jako neměl říct, protože to není člověk, ale protože nemá jakože XYZ. Takže můj argument je, já jsem člověk, já nechci, aby se tohleto dělalo lidem. No, jakože dobře. A... Je to čistě egoismus, jo? Já ještě člověk dělal. Ale jakože, já furt nechápu, jakože jakou vlastnost má člověk, krom toho, jakože, protože shodli jsme se na tom, že biologická, ale jakože definice člověka je s tím schopný rozmnožovat. Takže mě zajímá, co mimo toho, že se jsem schopný jako s tím člověkem potenciálně rozmnožovat, no s tou osobou, mu dává tu hodnotu, abys mu nechtěl ubližovat. To znamená, jako, že když mám to zvíře versus toho člověka, co má jako navíc za traits, jako za vlastnosti. Řekl bych, že to je určitá míra inteligence. Velkou roli hraje to, jestli jakoby mi dokáže ublížit, co myslím, protože jakoby představ se, jakože zabít člověka znamená, že v podstatě se bude bránit nějakým způsobem, že jo, a může tě ublížit. To zvíře spíš ne, protože je na tebe zvyklý, ale jako prostě na to chováš. Potom si myslím, že jakoby už jenom ta věc, že tady vedeme o tomhle rozhovor a že jsme se ochotní vlastně nějakých komplexnějších voleb, si myslím, že také důležitá. A jako určitě bych jako vymyslel dalších jako
OK, pár argumentů. dobře. No, pár byl bych Takže hodně. vezmu ty děti a budou z toho autistický, mentálně postižený děti, co neumějí mluvit, neumějí teda víc takovýhle komplexní rozhovory a prostě jako nebudou mít pomalu jako lidský řeč, a furt to budou jako, že lidi, furt budou nějak jako interagovat, ale jakože prostě třeba na úrovni toho psa, na jaký nižší úrovni. Už bys jako řekl, že to je v pohodě? Takže řekl bych, že ne, kvůli tomu, že průměrný člověk nevypadá takhle. Ale v tomhle případě v podstatě jako, že za mě se tolik neřeší o toho psa. Jestli nerozumíš. No, Takže to tady argument je jako hrozně extrémním jako casem. jo, Že jako já se snažím jako testovat ten princip, že prostě pokud říkáme, že vlastnosti jsou, ty jsi říkal, inteligence, komunikace a nějaký complex thoughts, tak jako pokud budeme mít jiný lidi, kteří to postrádají, jakože já mám třeba autistického bráchu, jakože ne nějak jakože šíleně umí jakože mluvit, ale prostě jako nebude schopný pravděpodobně nikdy víc takovou debatu, jemu prostě přes 15, jakože prostě vede, jako dělá relativně jednoduchou matiku, takže jako možná vystřenem, nevím. Point je v tom, že jako pokud bude mít tyhle jakože princip, že pokud to postrádá tohle, můžeme se k tomu chovat takhle, tak nám to dovolí prostě chovat se jako lidem, kteří tyhle věci, tyhle vlastnosti nebudou mít. podle mě tam pořád není tam splněná ta jako podmínka, není to člověk. To podmínka tam pořád je. To jo. Kdybychom se nakoukali na to, že jestli je to člověk nebo ne, tak podle mě jako mě to přijde jako, že OK, kdyby to tím mě napadlo něco rozdílného a je to nebudu říkat, Dobře. ale je to vtipný. Tak jo. Napadlo do mě něco jako, že by to byl furík nebo tak něco, jo. Si představ těch 10, prostě 3 autistický Dobrý. Nechceme farmit furíky na maso. Nechceme To je title, prostě budeme farmit furíky na maso. A nebo chceme. Možná. Dobře, OK, Až to bude strašný, OK. To bude úžasný. To bude naprosto úžasný. Tak jo. Jinými slovy teda, jako ty si teda řekl, že tam furt ti chybí to, že ten člověk, jenže Protože existuje prostě takový jako pravidlo, nebo co bych rád byl, aby se dodržoval, že lidi se navzájem nezabijí. jo, představ si, že jsem jako úplnej kret. Dobře. Představ si, Je to těžký, představ si, že jsem mimozemšťan a jako fakt jako nechápu koncept člověka. A jediný, jak určuju, co je člověk, že mi jako řekneš nějaký jako set vlastností, který to jako musí mít a já podle toho určuji, že to je člověk. A teďka jako, ty jsi mi teďka z těch 3 vlastností, co jsi mi vyjmenoval, co člověk jako má mít, pro tu biologickou si teda řekl, že není důležité, jestli to chápu správně? No jakože To reprodukce. reprodukce, za mě to je jedna z těch hodnot, ale není to jenom ta hodnota. OK, a je Protože s tou reprodukcí jakože ti dává nějaká, jako nějaký vzhled a to, že to se to rodí z lidí, to znamená, že to má matku OK. a to znamená, že vlastně je to člověk. Jo, ale teda jakože podle, jestli to chápu správně, tak podle té definice, jako kdybych přišel za těma jako dětma, co jsem popsal v té vile, prostě byl nějak jako mentálně postižený a co tam jako ten člověk si pěstuje na maso, tak bych jako ten mimozemšťan teda mohl říct, že to je člověk nebo není. Já myslím, že bych jako mohl... Já si myslím, že bych pořád mohl říct, že je to člověk, je už jenom kvůli vizuální podobnosti. A to může v podstatě, jo, jakože i autistický člověk. Vizuální podobnost mi přijde, že je jako strašně nízká laťka tomu, aby si určil ten člověk, protože jako si udělám humanoidního robota. Ale ty jsi se dal všechno ostatní. No, tak... ale tak to je takový blbý, ne? Takže ty si řekl, že úplně jako edge case scénário, kdy v podstatě ten člověk bude jakoby v podstatě jako bude takový jako... No, prostě bude Hawking. No, prostě. Bez inteligence. No, prostě bude blbý Hawking, bude prostě autistický plešatý hnusný věc, prostě bude ho mít ve sklepě. Ale pořád bude chápat nějak ten PlayStation, který tam má, jo. Dobře, tak mu sobě PlayStation, bude si tam prostě čutat ničem, já nevím. Ale jakože, takhle, můj point je takový, jakože proč je inteligence něco, co ti dodává jako hodnotu, protože nehledě na té inteligenci, tak ať ty jako děcka v té vele budou jako úplně blbí nebo Einsteinové, tak vždycky budou jako mít ten prožitek, arguably, když budou blbí, budou mít prožitek emocí větší, jakože z mých zkušeností často, když jako
třeba jako interaguje s nějakými lidmi, co mají nějakou formu autismu, tak emoce všechny negativní lepší prožívá jako silněji, fyzicky minimálně. Nevím, jak je cítě, ale fyzicky jako mají větší respons. Jako z čehož bych teda jako usuzoval, že pokud někdo bude jako pak chtít zabít ty děti, tak jako budou z toho mít větší negativní respons a jako třeba jako přijdou budou víc litovat toho, že přišli o ten svůj život. Počkej, jakože když zabiju to autistické dítě, jo? To, co já se snažím pochopit, co mi říkáš. Jo. Tak v podstatě ty říkáš, že to je v podstatě jako, ty bych zabil psa v tom případě, nebo ne, pojďme tam nedávat psy, já bych se rád. Dobře. No, tam dá třeba kočky ne. No, dobře. Slepičku, dá tu slepičku, ty stejně umírají ve velkém. No, tak jako psy taky ještě dá v Číně. Jako jo, ale možná jako pořád. psy mám celkem rád, ty slepici jsem si nikdy nemazlil. Měl bys. Já to možná, Měl bys to zkusit. Měl bys zkusit, oni jsou celkem mazlivý. A obecně jako ptáci takovýhle jako třeba kachny a tak. To je jedno. Takže teda... Oni jsou celkem agresivní. A loboti jsou hrozný svině. Jakože dobře, tak jako když na Vltavě, dobře, ale jako, když to budeš mít vychovaný od jako z vajíčka, tak jako... Byli jsme teď na farmě včera, ty vole. A tam ty, jako ty husy, ty vole, to bylo hrozný píče. No to jo, tam to... rychlení sebe na pírka. No, že neznají od malička. Musíš tě znát. Já jsem se představil. No, to si dělal špatně. Ty se mi poklonit nebo co? No jo. Že se nám to strašně rozplizává. Když se teda vrátíme k tomu, že ti tam jako přišlo, že tam je furt ta hodnota toho člověka, z čeho jako to... Já furt nevím, jako z čeho to právě, že z toho, že je to člověk, má to vizuální podobnost, jako... Mně přijde, že to je jako strašně, že to je strašně jako chabý. Takto, já ti to řeknu jako následně. Tím, že tam je ta vizuální podobnost, to znamená, když já to třeba střelím, budu mít nějaký jako soudní problém, právní problém s tím, že prostě jsem zabil člověka. Jo, ale teď se bavíme jako teď se bavíme z hlediska práva, a ne jako z hlediska tvojí morálky. Mě zajímá, jakože mě vlastně vůbec nezajímá jako právo, mě zajímá jako, že čistě jako tvůj morální pohled. Hele, morálně, kdybychom třeba udělali jako, nějaký způsob, asi naklonovali člověka, který by v podstatě takový, jako, že byl by to mentalitou psa. Což si myslím, že jakoby to, co popisuješ, by asi sedělo na to, ne? Takže myslím, že jsou autistický lidi, jsou na tom jako výrazně líp než psy, ale jakože v tom, co jsem popisoval, jasně. v tom, co jsem popisoval, tak jakože určitě. Ty jsi nepopisoval běžného autistu, jo? Ty jsi popisoval fakt jakože úplnýho jako... Máš pravdu, jo, tam to bylo jakože fakt extrém. Dobře, že člověka, který má jakože fakt jako extrémní jakože nějaký disabilities. Tak kromě toho, že jsou tam nějaký zdravotní rizika z toho, že jíš jako lidský maso, tak mi to přijde jako relativně v pohodě. OK. Zajímavý. Takže jaký je tam potom ten rozdíl? No, to je kind of můj point, až na to, že tobě to nevadí, to je zajímavý. Protože můj point je takový, že jako většinou lidi mají k tomu emocionální odpor, protože jim dojde, umějí empatizovat s tím člověkem, protože vědí, že ten něco prociťuje. Jako jo, ale pokud ten člověk má stejný emoční prožitky jako zvíře, tak jako čím se jako liší ve výsledku potom, jakože pokud je to, my jsme snížili člověka na úroveň v podstatě toho zvířete. Jo, takhle to bereš. Aha. My jsme prostě z člověka udělali psa. Jo, ale já vůbec asi ti neberu ten point, že jako člověk nebo pes má nějak jako výrazně jiný prožitky emoční. Já bych jako spíš bych i řekl, že zvířata někdy budou mít jako silnější emoční prožitky. A to čistě jako induktivně z toho, jak se chovají. A jaký jako mají fyzikální reakce. A stejně tak jako budeš mít jako lidi, kteří budou mít třeba menší emoční prožitky než zvířata. A hlavně je to věc, kterou jako proto jsem říkal, že emoce, že jakoby ta intenzita těch emocí je jeden z bodů. Ne, že to je jako, že ten hlavní bod, jo? Je že myslím, že člověka dělá mnohem víc věcí, třeba jako ta schopnost jako mluvit a komplexně se rozhodovat, jo? Takže, to jo, ale neřekl bys o těch dětech týhle, že jako nejsou lidi, si sám řekl. Jo, i když nejsou schopní dělat těch kvalit. Jo. Ale furt bys... Ale to je výjimka, že jo? To je jako, že v podstatě jako, že OK, hele, jsou mezi námi jako lidi, kteří v podstatě jako mají smůlu, ale to jako neznamená, že průměrný člověk jakože je fakt... No a znamená to teda jakože... Jo, takže to by fakt jako přišlo v pohodě, když ten člověk tý vylez jako nafarmí tyhle ty jakože mentálně jakože postižený lidi a pak je prostě s ním. Dejme tomu příklad, kdyby tam měl prostě svoji klonovací stanici, která by dělala tyhle ty lidi,
tak mi to přijde vlastně celkem v pohodě. To je hustý. OK, s takovýmhle názorem jsem se ještě nikdy nesetkal, že nevím, jako co na to říct. Protože mně to přijde jako, že celkem jako ujetí, že ti přijde být v pohodě s tím, že jako nějaká jako bytost prostě, která ještě jako vypadá jak my, jakože to, že to vypadá jako my, jako, co to znamená, jakože, co to ve výsledku znamená? A ty to teda jako argumentuješ z hlediska toho, že to prostě jako cítí méně než jako člověk, je to v pohodě, nebo jako proč ti to přijde jakože v pohodě v porovnání, jakože jaký Já tam nevidím, když jako jdeš takhle člověka, já tam nevidím potom rozdíl mezi člověkem a tím zvířetem, jako v podstatě. Že jaký atributy musím jako zvýšit, abys najednou řekl, už je to špatně, že ho formíš na maso. Ale třeba to, že by uměl mluvit, to je podle mě jako dost dobrý skill, jakože, to už by se řekl, bacha, to už začíná být člověk, to už jako je špatný, potom se dokáže... Papoušci umějí mluvit. No jasně, ale úplně ne takovým způsobem. Já si jako několikrát si debatoval s papouškem. No dobře, takže teda... Kolikrát ti papoušek řekl jako co chce. OK. A ještě jsou papoušci, co umí jakože třeba rozpoznat barvy, jakože identifikovat jako objekty. Jo, ale jako... No dobrý, ale pak to musíš teda jako říct jakože můj case je zase ten, že kdykoliv půjdeš na nějaký takovýhle hodnoty, tak to budeš čistě arbitrární. Že budeš tam mít jako hodnoty, kdy ti to přijde, teď už je to dobrý, teď už jako si nezasloužíš, aby tě někdo jakože zbytečně farmil na maso a pak si snědl. A pak budeš mít jako, že je trochu snížíš a řekneš si, a teď už je to vlastně v pohodě. A jako můj jako pohled je, že já tyhle jako hodnoty úplně ignoruju, říkám, jsou irrelevantní, jsou to nějaký bonusy a jediný, co je důležitý, jako jestli to něco cítí. A pokud to něco cítí, tak to vždycky jako beru do té moral consideration. To je de facto můj Já mám na tebe možná jako otázku a tohleto otázku se dostanu úplně někam jinam, ale mě to zajímá. Klidně. A to je jakoby, jaký máš názor na jezení hmyzu? Na jezení hmyzu, jo. Takže Já si myslím, jako je perfektně morálně obhajitelný prostě nejzvířata kvůli tomu, že snižuješ utrpení. To jako s tím naprosto souhlasím. U toho hmyzu já se tím nejsem jistý. Jo, u hmyzu mám, z morálního hlediska to mám vzít. No, klidně. Můžu do toho jakože teoreticky vzít jako to climate change, protože jako jenom v případě, vezmeme ideální case, že budeš mít prostě hmyz krmený 100% zbytkama, nebude tam žádný jako fresh jídlo, které nebudeš krmit, tak jako furt tam mám jako asi problém v tom, že nemyslím, musel bys mi jako říct, že ta úspora toho, protože když třeba farmíš jako normálně na farmě, tak furt tam je nějaký drobný procento zvířat, co prostě jako omylem zabiješ, protože tam jsou prostě nějaký brouci. Svoji existenční jako zabiješ pravděpodobně. Tak. A ty bys mi podle mě musel dokázat, že ta úspora toho, že jíš ten hmyz, jakože převyšuje to množství těch zvířat, co zabiju ve farmaření těch rostlin. To znamená, že tím, že já použiju ty zbytky a tím nakrmím pak ten hmyz, tak tím jsem nemusel zabít výrazně víc zvířat, než kdybych jako farmil trochu víc na poli. Okay, takže si dává ten smysl ten argument. Já to asi chápu, já se snažím zase jako reprodukovat, abych jako jsme se pochopili. Ty v podstatě říkáš, že v podstatě jedno, že ty poměřuješ vlastně to množství zabitých zvířat v rámci jako farmaření a v rámci jako, že bys to normálně jedl. De facto jo, takže kdybych tím, že bychom jedli hmyz, by se zemřelo míň jako drobných hlodavců a brouků na polí, než když jíme pak ten hmyz, který je dělaný jako čistě roste z těch zbytků, čistě jako se živí těma zbytkama, tak bych jako na to byl asi jako ochotný dělat vegan case do té doby, než budeš schopný jako pěstovat rostliny tak, aby si vůbec nezabíjel žádný hmyz. Což jako teoreticky je schopný. Moje otázka je, kde je ta hranice teda v tom případě, kdy si řekneš, jako, že hele, tohle už je živočich a tohle to jako není. Protože jako u mě to byl jako dost ten hmyz, protože tam jsem se... Že... Jo, u toho hmyzu tam ještě furt je to za mě natolik šedá zóna, protože furt mají nervový systém, nebo tam je to furt nad tou šedou zónou, protože ten hmyz už má natolik jako vyspělý nervový systém, že třeba teďka jako jsou už studie o tom, že jako hmyz má nějaký jako schopnosti cítit bolest a že jako tam furt je nějaká jako úplně třeba základní forma vědomí tam jako pravděpodobně bude. Není to jakože jistý, ale jsou tam prostě už na to nějaký jakože casey a už mi to přijde, že to je jako edgy enough, aby když nemusím, tak abych to nedělal. Ale už bych to třeba zvažoval v momentě, kdyby to snížilo to utrpení jinde.
Pak tam máš jakože třeba jiný, jako druhý, třeba máš jako mušle, který nemají nervový systém centrální a jsou prostě vegani, kteří jedí mušle, protože jako jim přijde, jako, že to jako nic necítí. Já třeba tohle nedělám, ale jakože je to možný a asi jako nikoho nebudu tolik soudit za to, když jí mušle, pokud jako kvůli tomu nedrancuješ oceány, ale to už je pak jako environmentální argument. Odpověděl jsi na otázku? Já si myslím, že jo. Že mi to nějakým způsobem jako na mě odpověděl. Jsem už mi tu odpověď nečekal. Já jsem čekal, že jakože Vodi řekne, že jako jezení jakoby hmyzu je v pořádku, když to dáš, protože že ten argument s tou nervovou soustavou asi jako ne, ale jako já bych byl nekonzistentní už jako tím, že bych jako říkal, že jezení kuřat je špatný, že jo, nebo jezení kuřat je v pořádku, tak jako proč by neměl být hmyz. A jako kdybych se měl vybrat, jakože zase, kdyby bylo jako normální, dělat třeba to KFCčko z toho hmyzu, tak mi přijde jako ještě o krok morálnější, než jako u těch kuřat. Na tom se shodneme? Jakože pravděpodobně. Tohle je přesně ten druh takového jako toho porovnávání, kdy jako já ti nejsem asi schopný dát odpověď, protože je to zase podobně, jako máš krávu a jakože kolik kuřat, aby to vyvážilo tu krávu. Nevím. A když jako, musel bych jako vědět, kolik těch jako brouků ti na to umře a fakt na něj nepřemýšlel, abych ti řekl, že to má větší. Tipnul bych si, že celkově jako dopad i z toho egoistického hlediska, jako jezení toho hmyzu, jako bude menší speciálně, když budou krmení těma zbytkama a ne jako přímo prostě spolí nějakýma rostlinama. Takže jako asi jo, ale nejsem ti na to jako schopnej dát jakože asi odpověď, abych ti řekl, jakože jo, je to jakože furt je tam lepší ta možnost jako nejít ty brouky ani ty kuřata jako za mě. A je to furt svět, ve kterém jsme, jakože kdyby jsem tohle jako fakt řešil, tak jako mi to přišlo důležitý, ale asi mi to nepřijde tolik důležitý, když žiju ve světě, kde nemusím dělat ani jedno. Takže jako vlastně, co se týče jako hmyzí kuchyně, tak vlastně tam je mnohem efektivnější jíst hmyz v rámci jako proteinu a jako minerálů a dalších věcí, než jako třeba běžný maso. Takže je to mnohem efektivnější jakoby i na ten čas, protože hmyz ti nepotřebuje 6 měsíců na to, aby se z toho stal kuře, že? Jasný, máš tam hodně bílkovin, takže jako jo, ale furt tam máš jako ten fakt, že furt nejdřív musíš mít nějaký rostliny a nakrmit to ten hmyz. A dává to jakýž takový smysl jako environmentálně, pokud to krmíš čistě zbytkama, teď musíš mít dostatečné množství zbytků, to znamená, že dejme tomu, že budeš mít nějakou ekonomii, kdy vytváříš jako rostliny a ty pak lidi jedí, tak pořád jako pak vytváříš ten hmyz, takže buď to bude, de facto to bude buď tak, že lidi budou jíst většinu jako rostlin a do toho trochu hmyzu, který bude z těch zbytků, anebo budou přímo těma rostlinama krmit ten hmyz a pak jíst ten hmyz, což dělá ti stejný problém a zase to jako navyšuje ten jako koloběh, jestli nerozumíš. Myslím si, že jo. No, že vždycky, jakože nebudeš mocí tolik hmyzu, i kdyby to bylo jako úžasný, nebudeš limitovat těma zbytkama. V momentě, kdy přestaneš používat ty zbytky z těch rostlin a brát tam přímo jako ty rostliny, tak už to bude horší zase. Už jenom teoreticky, jakože máme na rostlinách hodně jako věcí, co nedokážeme strávit, jo. Takže jako už jakoby jen ze své přirozenosti, že prostě na to nemáme, že bude tak dále. Takže jako proč ten zbytek vlastně jako nedat těm červům a tak dále, a potom si neudělat jako gramovaný červíky. Nejsem si jistý, že jako u těch rostlin bude tolik věcí, co nejsou schopný strávit, který ty jako červy budou schopný strávit, jako nějaký slupky a tak dál, ale to je furt jako jako zlomek těch věcí. Když si představíš třeba kukurice, že jo, tak jako co s tím jako reálně, co z toho reálně jíš, jenom vlastně ten klás, že jo, a potom máš celou tu kytku, teda je co? A nutričně většina je ta kukuřice. Jo, ale jako zase jakoby ty červy toho zase nutričně nepotřebujou. No, jako, když jich chceš mít hodně, tak jo. Jako, chápu ten tvůj argument, ale pokud je budeme krmit zbytka, budeš mít trošku hmyzu a furt většinově jako strávy bude prostě rostlina. Jakože nevím, jestli, jakože z veganského hlediska jsem o tom jakože nepřemýšlel o jezení hmyzu, jako není to věc, kterou bych jako asi chtěl začít dělat, ale asi tam jako furt vnímám nějakou jako že to furt je tam nějaký prožitek, asi mi záleží na životu hmyzu jako méně než třeba toho kuřete nebo savce prostě mu ptáka, ale furt si myslím, že to není jako, není bezcenný. Jako furt tam platí ten argument, co jsem říkal jako úplně první, že v momentě, co by to snížilo jako smrti zvířat na polích, to, že jedíme ten hmyz, který se krmí těma zbytkama, tak mi to přijde jako legitimní vlastně i z toho veganského hlediska.
Ale jinak asi moc ne. OK. V tom případě já si myslím, že bych tím tu debatu trošku končil. Klidně. Možná bych měl na tebe ještě otázku. Odnesl se z téhle debaty něco? Já jsem si z toho asi něco málo odnesl, jakože co se třeba týče toho, že mě jako toho egoistického pohledu na veganství, ten přijde jako zajímavý, že to vlastně jako může být celkem efektivní argument. Co jsi z toho odnesl ty? To celou dobu byla takový jako interview. Mě by zajímal hlavně tvůj jako pohled na tuhle debatu. Ale popravdě jakože mě tam jakoby z toho egoistického pohledu mě tam zaujaly ty jako environmentální problémy, které jsi tam vlastně říkal, že v podstatě tohle je průser pro vlastně celý lidstvo a já jsem si vlastně neuvědomil, že vlastně i ta ptačí chřipka je s tím jako spojená a jakože kvůli tomuhle budu na veganstvím spíš přemýšlet. Možná se časem stanu veganem, ale jakože Bůh ví, nechci tady dělat jako takové tvrdý výroky, ale je to možný, můj vztah k veganství se právě jako dal do plusu, jo, o trošku. Hej, to beru jako úspěch. A já se přiznám, že jsem už při touhletou debatou jsem to měl jako blízko, jo, nebylo to tak, že bych měl odpor k veganství, ale je to tak, že nechci se omezovat, abych byl veganem. Chápeš? Jo. Jo, takže můj postoj byl jako celkově pozitivní a teď jako mám spíš jako pozitivnější, protože jsem mi ukázal nový argumenty, které mě hodně překvapily a jsem rád, že jsem se nedozvěděl. Tak jo, tak to mám protože to beru veskrze pozitivně, tak jo. Tak my jsme rádi, že jste koukali a když tak lajkujte, komentuje, budeme se těšit na vaše reakce. A přijďte na debatní klub, každý pondělí, ne, vlastně úterý, no možná pondělí, možná úterý, nevíme, bude to mít někde na Instagramu nebo taky nic. Je to úterý v Praze. No počkej, možná to nebude úterý v Praze. Ono to bude měnit. Ono to bude měnit právě. Tak čekujte. Takže nevíme, bude to na Instagramu, určitě. Čekujte všechno, čau. Čau.